No smrt v sedle se pamatuju, no tam jsem hrál Esenbacha. To dělal ten Jindra Polák, Esenbacha. To jsem byl, myslím, na vojně, to mě tahali nějak z vojny a nemohli se s těma vojenskýma pánama dohodnout, no tak potom mě tam... Já jsem měl jednu scénu u telefonu a potom jsem tam, když honili toho zločince nějakého, tak mě tam na krátký prostřih dali, aby jako vůbec bylo jasný, že ten policajt patří k tomu útvaru. No tak hrál tam mladý Rudla Jelínek. Já jsem dělal podřízenýho Martina Ruško, Martinu Ruškovi.